Dobré dopoledne, vážení posluchači. Je 15. prosince, 10 hodin a nějaká ta minutka, už nám běží 7. To znamená, že jste opět na place. A mým dnešním opět vzácným hostem je vícemistr Evropy z roku 96 ve fotbale, ale zároveň trenér Lvíčat Jan Suchopárek. Vítej, Honzíku. Ahoj, dobrý den. Honzo, kvalifikace je perfektně rozjetá, si myslím, kromě teda prohry v Anglii. Si myslím, že máme pěkně našlápnuto na mistrovství Evropy 2023. No, začali jsme dobře, 4x jsme vyhráli, ale teď ten poslední sraz, 2 utkání venku v Anglii a ve Slovinsku. Hlavně to první utkání se nám nepovedlo, ale pořád máme šanci na první místo a těším se na jarní část kvalifikace a věřím, že tu šanci, kterou máme, proměníme a že se nám potom podaří postoupit na mistrovství Evropy. Máme doma Anglii, ta je asi největším soupeřem v naší skupině. Myslíš si, že ten los byl jako k nám velmi přívětivý, což teda jako vypadá, že je tam Slovinsko, Kosovo, Andora. Tak máme tři Ačka, Andora, Albánie, Anglie a máme to i víceméně teďkon za sebou. Ten los dneska už neovlivníte, když se řekne i to rozlosování potom té skupiny, tak dělají počítače, takže už přece jenom ty nové technologie pronikají i tady do toho. A samozřejmě pro nás jsou stěžení dva zápasy v březnu, kdy hrajeme venku v Albánii a v Andoře. A v případě, že se nám podaří obě dvě utkání zvládnout, tak s Anglií potom doma v červnu hrajeme o první místo a já věřím, že ta situace nastane a že to bude kdo z koho. A tam já vlastně, promiň, že se v tom neorientuju, ale postupuje jeden a druhý z baráže, je to stejný jako u velké repre? Klíč je ještě trošku zamotanější, ale v zásadě to tak je. První postupuje přímo, je 9 kvalifikačních skupin a ještě nejlepší z druhého místa může postoupit přímo. To znamená, může tam hrát i roli každý bod, každá branka. A potom vlastně 8 týmů z druhých míst hraje mezi sebou baráž, potom o přímý postup na mistrovství Evropy. Evropa se hraje v Gruzii a... Rumunsko. A Rumunsko. Jsou krásný země. Je to nádhera. Těšíte se. Jak takhle, tak já si myslím, že postoupíme teda. Jako. Já jsem s 19 v Gruzii byl a byli jsme velice příjemně překvapený. Gruzie je nádherná země. Je teda nádherná. Akorát, že teda, Rumunsko taky teda. Akorát, že tam zkážu. Trošku hraje se v červnu většinou. A tam je 40 stupňů, takže my v těch Gruzii, kdy jsme tam hráli v srpnu, tak prostě to tenkrát byl docela masakr, protože tam měsíc nepršelo. Ale samozřejmě zase je to něco jiného a je to pro všechny stejný a nám se to docela tam povedlo. Takže i z toho důvodu bychom chtěli postoupit a v té Gruzii si znovu zahrát, protože tam to máme krásné vzpomínky. Když jsme u toho vedra, co si myslíš o tom, že se bude hrát mistrovství světa v Kataru? Dneska ten svět je trošku otočený na ruby, je i ten termín, samozřejmě listopad, prosinec 2022 je prostě takovej zvláštní, když to řeknu. A prostě dělá se všechno pro to, aby se dávaly ty mistrovství i do rozvojových států, kde teda je předpoklad, že asi přijdou diváci a patrně i co se týče po finanční stránce, se to vyplatí, ale prostě říkám, těžko to ovlivníme my z této pozice, ale my jsme hráli v Gruzii, pak jsme postoupili z 19. a jsme v Arménii, což je skoro jako není ani Evropa, ale jako v těchto destinacích se hraje z pravidla a nemyslím si, že by ta úroveň toho mistrovství byla nějakým způsobem poznamenána. Tak já si myslím, že tam 100% budou hrát roli peníze, protože myslím si, že tváří vlastně mistrovství světa je Beckham. A slyšel jsem, že za to nedostal jako jenom na kafe, ale že to byla opravdu velká částka. Když už jsme teda u těch mistrovství, teď proběhlo mistrovství Evropy, lítalo se přes celou Evropu. Měl jsem tady několik tvých spoluhráčů a kolegů, kteří se nad tím podivovali. Je to normální? No normálně už to není, už je to stoplý, ale zase to bylo v pozici, vlastně vyšel Platini, který přišel s tím projektem, tak to považoval jako za skvělou myšlenku a samozřejmě zase jsou v tom peníze, lítalo se do Baku, což prostě Azerbajdžán zase je na otočku. Nikdo tenkrát nepředpokládal, že bude covid, jo, zase na druhou stranu a nápad relativně v tu dobu, bych řekl, byl trošku zvláštní, ale nikdo v zásadě proti tomu nebyl, ale ta situace s pandemií to samozřejmě hodně zkomplikovala.
A přežili jsme to, když to řeknu, jede se dál, zaplať pámu za to. A příště už, jestli se nepletu, jak to bude v Německu, v jednom státě, a ta kvalita určitě bude daleko, daleko lepší a samozřejmě komfortnější pro ty týmy, které tam postoupí. Honzo, když se ještě teda vrátíme k tomu formátu vlastně těch různých mistrovství, je to v podstatě podobný, jako teď se hraje Davis Cup. Na jednom místě v jeden den někde to, co bylo vymyšlené, že se hraje doma, venku, najednou neplatí. Podle mě to ztratilo absolutně diváckou přitažlivost. Lidi to prostě v podstatě vůbec nezajímá. V podstatě tak skončil i Fed Cup ženský. A jako řídí to blbci nebo nějací chytráci, nebo tam jde o prachy? Já tomu v podstatě nerozumím. Když se zase vrátíme teda k tomu, že budeme hrát mistrovství světa v Kataru a hráli jsme mistrovství Evropy po celé Evropě. Já si myslím, že je to o penězích hrozně a o sponzorech, který do toho ty peníze dávají, a není jich málo. Řekl bych, že je to až moc. A diváci? A diváci, já si myslím, že diváci tolik peněz nepřinesou. Jo. Myslím si, že bohužel tykon asi to dostalo úplně na jinou úroveň, než to bývávalo. Já si myslím, že jako ten sport bohužel jde tímhletím směrem, ale já se na druhou stranu říkám, že všeho je moc a prostě cítím, že se to bude pomalinku vracet. Samozřejmě dneska tím, že ta situace pandemická je taková, jaká je, tak i pro ty, řeknu, kluby, týmy, tak je jednodušší, když se to hraje na jednom místě, kde prostě máte kontroly, kde prostě musíte být v nějakých úvozovkách bublině, ale určitě to není dobrý pro psychiku hráčů, protože potřebujete nějakým způsobem jim odlehčit a tu psychiku jim nějakým uvolněním toho režimu dát. No. Je to prostě složitý, ale já věřím, že je to jenom nějaký přechodný období a se to vrátí do těch mantinelů, který byly, a pro ty diváky to bude zajímavější. Já na to navážu a pak už tohle téma opustíme. Navážu na to, protože v 96. byl mistrovství Evropy v Anglii, to znamená, že vy jste byli na jednom místě, byli jste v jednom hotelu, měli jste tréninkový centrum, jezdili jste na zápasy tam či onde, byli jste jako skupina uzavřená, všichni to sledovali s tím, že jedou do Anglie na mistrovství Evropy, dostali jsme se do finále, bylo to naprosto úžasný. To přece musí být i pro ty hráče jako strašně koncentrovaný, jako pohodlný v tom dobrým slova smyslu, že jsou všichni pohromadě, kromě Šmíci, který se odletěl oženit, že to musí tu partu jako tmelit, ne? No a ta doba byla trošku jiná. A dneska, když někam vypadnete z toho hotelu, tak hned jsou novináři, paparazzi a nemáte to jednodušší v té době. Samozřejmě jsme byli nějakým způsobem trénovaní, měli jsme kempy, měli jsme uzavřený hotel, a přece všechno bych řekl, že prostě ten prostor na to, aby jsme si našli i mimo hotel nějaké místo na odlehčení. Jasně, na tak prostě jsme udělali, našli jsme ho a když to nenarušuje sportovní přípravu. Co čepovali? Podle mě tam byl Guinness určitě. A samozřejmě to je to, co potřebujete. Jo? No, jako o tom fotbale, a je to i pro diváky. Je to i, a musíte si o tom pobavit. A ono, jakoby máte spousta věcí, samozřejmě, co vám dají ty trenéři, ten realizák jako takovej. Ale já říkám, že jako spoustu podnětů a hlavně takových jako věcí, co potřebujete k tomu, abyste se rozvíjeli. Potřebujete spíš takové jako neformální věci a většinou mi to dali třeba starší spoluhráči, ať už přímo na hřišti, anebo když jsme pak seděli a povídali se. Samozřejmě dostanete něco od lidí, kteří s fotbalem nemají cokoliv společného, ale na to mistrovství zrovna to bylo tak, že vlastně my jsme do toho vstoupili prohrou s Němcema a byli jsme z toho zklamaný, protože jsme cítili a jeli jsme tam tak jako nažavený a docela sebevědomí, že to můžeme zvládnout. A najednou po tom prvním zápase to tak nebylo. No a nakonec jsme zjistili, že opravdu nemusíme být takový jako sevřený. A našli jsme si prostě místečko, kde jsme se scházeli na kafe, dali jsme si jedno, dvě piva a šli jsme naspátek na hotel. Jo. Takže ono, někdy tohleto je potřeba trošku jakoby vyrovnat s těma hráčema, ať máte ty hráče samozřejmě starší, anebo i ty mladší, třeba i ta 21, tak jako se snažíme, aby to nebylo taky jednotvárný a snažíme se prostě těm hráčům vytvářet i třeba
my jako realizační tým situace, kdy máme takový team building a děláme různý blbosti, a nebo prostě skupinový team buildingový věci, hrajeme karty, šachy, piškvorky, oni nemějí piškvorky, to je peklo. Jo, takže, a hraje se to určitě pořád o něco, a protože tu soutěž do toho potřebujete dostat, aby trošku tu motivaci oni měli. K tomu se dostanem, protože mě to strašně zajímá, jak vnímáš ty jako trenér vlastně Lvíčata a celý ten tým, to mě samozřejmě zajímá, ale já chci podotknout, že ty jsi vlastně Středočech, kousek od Kladna, Dražec. Družec, ale já jsem Kladeňák. Družec, ale jsi Kladeňák. A jak to, že jsi hrál fotbal, když Kladeňáci všichni hrajou hokej? No, já nevím bruslet. Já jako hokej miluju, chodil jsem od 5 let s našima na každý hokej. Milanový, Hedanovák, Kaberle, Pospíšil. To jsou prostě legendy kladenského, ale i československého hokeje. Já to miloval. Ale prostě nenaučil jsem se nikdy bruslit. Zkoušel jsi to? A já všude běhal, nebo ani na kole jsem moc neměl. Takže já všude běhal, nebo chodil jsem a docela mi to i teď zůstalo, teda to chození, běhání už ne. Ale jako musím říct, že... Kolenka. Tu bych neřekl, spíš lenost. Ale jako vždycky to bylo v nějaké atmosféře na těch sportovištích a myslím si, že i ta parta, která tam byla tenkrát kolem fotbalu, hokej, tak byla parádní a scházeli jsme se s klukama a své kamarádi velice dobrý s tou partou kolem Pavla Patery třeba a Martin Procházka. Takže občas se potkáme a je to docela fajn setkání. A ty jsi teda začínal s fotbalem ve své rodné obci. A to tě k tomu přitáhl táta, nebo si prostě si to tak našel nějak sám? No, koupal jsem na dvorku a děda, který si i díky tomu zlomil asi jednou nebo dvakrát ruku, tak říkal, to už dost. A šli jsme na SK Kladno, teda tenkrát to bylo SOM, Poldy SOMP Kladno. A v 5 letech vlastně jsem začal hrát fotbal. V 5 letech. Takže a byl jsem vlastně až do vojny, to znamená nějakých 18 let nakladně a tam jsem se pak i vrátil a nejenom jako hráč, ale pak i jako trenér byl dalších 10 let. Na vojnu si šel do Dukly v 91. což je v podstatě pro vrcholového sportovce asi předpoklad tehdy, když byla vojna, tak se dostat vlastně do toho VTJčka. Já šel trošku dřív, šel už v roce 88 v dubnu. A to byla taková docela veselá historka, protože vlastně Dukla hrála společně s Kladnem do Rosteneckou ligu o postup do první ligy. A já měl jít. Dukla za mnou přišla, že bych jako tam mě, že by mě chtěli, no, ale samozřejmě Kladňáci ne, aby jsme postoupili. Takže se to trošku táhlo, no a pak v takový jakoby zvláštní termín, protože já jsem rukoval v dubnu, kdy jsem vlastně nastoupil pak do přijímače s kuchařema, řidičema a nebyl tam ani jeden fotbalista. Takže to bylo veselý. To byla veselá příhoda natáčení, která jako je fakt na nějakou třeba knížku, protože to prostě nevymyslíš. No a vlastně pak jsem se dostal do Bčka nebo do juniorky Dukly a po roce vlastně zase za takových zvláštních okolností jsem se dostal do Ačka. Zůstal jsem tam vlastně přes do tři roku. Do roku 96, 5, to si přestoupil do Slávie? Do 91 a pak jsem šel do Slávie. Jo, jasně, kde jsem vlastně, do Slávie. Kde jsem byl kapitán? Vlastně, no tak... Pak jako se to nějak proč jsi byl kapitán? Jako, že jsi měl jako slovo v kabině? Nebo že jsi byl takový jako ráznej? Nebo ses nemazlil s trenérama? Nebo jsi byl jako průbojnej, komunikativní? No, měl jsem kasu hrát s ale to bych neřekl, že byl asi hlavní důvod. Jako jak se určuje kapitán v kabině? Kdo ho určuje? Hráči nebo trenéři? Ale záleží na trenérovi. Já třeba to dělám tak, že vyberu nějakých 5 hráčů, o kterých jsem přesvědčený, že by měli držet tu kostru a jsou schopni prostě mít nějaký vůdcovství v sobě. No a ty hráči pak se z těch 5 vybírají a děláme nějaký sumář. Na základě toho teda... Je to tajný hlasování? No nemusí být. Nemusí být, ale většinou je, se různé papírky a jako napíšou to. Ale byli trenéři, kteří vůbec jako se o tom nebavili a ten bude kapitán a určili 2-3 hráče. Jo, čili někdo je takový, řekl bych, že to určuje sám, což taky asi nemusí být špatný, ale myslím si, že pro tu kabinu je to i zajímavější. A i pro toho trenéra, nebo jako pro mě, za kým ty hráči jako víceméně půjdou. A vlastně i mají, skoro bych řekl, jako povinnost, když teda si ho rozhodli, že ty věci, které potřebujete,
aby v tom mužstvu fungovali, to znamená ta komunikace, ať už přímo na trenéra, ale nebo když mají nějaký teda přání, tak aby to třeba přes toho kapitána převedli pak na toho trenéra jako takový. No. 99. přestup do racingu Strasbourg, byl to velký skok nebo šok? Byl to jiný level? Ale bylo to, já vlastně jsem šel v roce 96 po mistrovství tam, jo, do Strasbourgu. Ale vlastně v určitém období, už jsem byl ve Slavii nějakých 5 let a mám vždycky takový období, řeknu 5 až 7 let, kdy zůstávám v jednom klubu, ale pak už cítím trošku jakoby takový motivační blok, nebo ne ani tak blok, ale prostě cítím, že to je potřeba změna. A i vzhledem ke mně a těm spolupracovníkům nebo spoluhráčům, tak to tak bylo. Takže jsem říkal, ale už je trošku na čase se povohlídnout třeba, aby jsme to zkusili někde jinde. To nebylo nic proti Slávě, ale bylo takový vnitřní pnutí, když to řeknu. Takže já v březnu, ještě před mistrovstvím Evropy 96, vlastně jsem podepsal smlouvu s francouzským Strasbourgem a vlastně po mistrovství týden jsem měl dovolenou a pak jsem hned vlastně odjel do Francie bez rodiny, kde jsem zařizoval ubytování, ale běžela už Intertoto, tenkrát soutěž, takže vlastně hned se naskočilo do soutěží a v tom Strasbourgu jsme byli 3 roky s rodinou a byli jsme tam šťastní a byly to krásné léta. Honzíku, já jenom projedu už jenom tak v rychlosti, aby jsme se u toho moc nezdrželi, protože mě zajímají další jiné věci. Ty jsi potom ze Strasbourgu odešel do Tennis Borussia Berlin. Byla druhá německá liga. Německá. Tenis. Ale nevím, přijel jsem na hřiště a byla tam atletická dráha, říkám, pěkný tréninkový hřiště a mi říkají, teď se hraje, ale druhá liga. Pak jsi se vrátil zpátky do Slávie, ale do B týmu, pak jsi měl nějaký zranění, tuším. No, ale to bylo složitý, já vlastně jsem se zranil v Německu a běžela mi ještě rok smlouva, ale ten klub zkrachoval. Nedostal licenci profesionální a já byl po operaci křížových vazů, čili zranění, které bylo dost závažné a vlastně jsem byl hráč bez práce, když to řeknu, takže to nebylo jednoduché v období, ale Slávě mi podala pomocnou ruku a byl jsem asi 3-4 dny ještě v Marodněm a potom se vlastně rozhodovalo, jestli budu dál pokračovat. Naštěstí teda to zranění jsme nějak zvládli a byl jsem v Ačku zhruba rok. Ještě nějaké další zranění bylo, ale pak jsem teda šel do Bčka. Na základě to zase bylo taky trošku složitější, ale v tom Bčku pak jsem byl víc než půl roku. A bylo to super období pro mě, protože tam byl věkový rozdíl mezi mnou a druhým nejstarším zhruba 10 let. Takže to byla taková výchova, možná to byla ještě způsobem taková trenéřina už tenkrát a myslím si, že mi to pomohlo v hodně směrech. Pak jsem se ještě vrátil do Ačka, ale to už jsem věděl, že je to pomalu konec kariéry. Nutno podotknout, že se Slaví máš samozřejmě ligový titul. To je hezký, mít ligový titul, být vicemistrem Evropy, si myslím, že to je hezký, visí ti to doma asi někde na zdi. Ale já musím říct, že jsi zároveň vítěz československého poháru z roku 1990, pak jsi vítěz českého poháru z roku 2002, pak jsi vítěz francouzského ligového poháru z roku 1997, semifinalista poháru UEFA 95-96 a finalista 96. Tak. To je krásný. Tak a teď se dostanem od toho hráčského k tomu trenérskému. K tomu si tíhl jako vždycky, nebo tak si pokukoval po těch trenérech, si hrál vlastně pod skvělýma trenérama, že jo? Karel Brückner, Ježek, Bengloš, Uhrin, Cipro. Ne, tak jednoznačně. Takhle, jak jsem říkal, v pěti letech jsem začínal sice má střední průmyslovku, ale jako víceméně nic jiného než fotbal neumím. Prostě někdy z těch kterých momentech mi manželka říká, že mám místo hlavy kopat ten míč. A má pravdu. Má pravdu, ale víceméně i díky tomu, že vlastně každý ten trenér ti něco přinese, ať už pozitivního nebo negativního, a uděláš si nějaký obrázek a vidíš hlavně tu reakci, ať už sobě, ale i v tom mužstvu. A jak jsi říkal, to byly legendární trenéři, který prostě dokázali do toho mužstva vnést nejenom herní kvalitu, ale přirozenou autoritu a řekl bych takový jakoby týmový
týmový duch, jo, když to řeknu, protože fotbal je kolektivní hra, prostě bez toho už to asi neobejdeš. Jo. Já si vzpomínám právě na ten 96. na Karla Bricknera, který vlastně tu hru rozebíral jako šachovou partii a teď vlastně dával těm hráčům přesně vymezený prostor a jejich úkoly a věděl, proč kterýho hráče nasadit proti tomu jejich hráči a když by náhodou střídal, tak ho vystřídá někým jiným. Připadalo mi to jak nějaká jako virtuální hra, že to měl úplně jako dokonale jako přečtený zmáknutý. Je to tak, nebo vzal, no, není to tak, protože to byl Dušanův hry, no, který byl sám a to si pleteš jo, o to, další čtyři roky. Aha, ale jo, tohle pardon, to vlastně Dušanův hry, pan Uhrin, tak byl skvělý v tom, že to byla taková tichá síla. Já ještě řeknu, navíc jako ty hráče znal, protože to mužstvo bylo většinou složení z hráčů jako Sparty, který mu prošli rukama, takže věděl o těch hráčích prakticky všechno. A už vím třeba i od kluků ze Sparty, že vlastně musel občas přimhouřit očíčko, co se týče nejenom na hřišti, ale i mimo hřiště, prostě nějaké taky věci. A myslím si, že ty trenéři, kteří byli úspěšní, tak tohle to uměli. Jo, že samozřejmě potřebuješ mít nějakou taktiku, ale vlastně do toho musíš vnést takovou nějakou invenci od těch hráčů a měl by si vědět prostě, jak to tak může fungovat. Vždycky to bylo založené na nějaké kvalitní defenzivní práci, potom jsme byli my jako obránci, ale pak tam byli hráči, kteří byli kreativci a kteří dokázali toho soupeře prostě přehrát a když si vzpomenem na Karla Poborskýho lob, to prostě je genialita, kterou prostě nevymyslíš. Jo? A on to vymyslel. Jo, i když to bylo samozřejmě ze štěstím, ale to k tomu patří. To i Patrika Šika. Patrik Šik, vlastně. Tykon taky, to jsou prostě fantastické věci. A o to je to lepší, když se vyhraje díky těm letěm. A to si myslím, že ten Dušan Uhrin uměl výborně a tykon jsem měl několik setkání. Vypadá ve formě, ve výborný a vraceli jsme se k určitým momentům, co jsme teda prošli a já jako musím říct, že to byl trenér, který se trošku vymykal tím ostatním, ale zase o to víc byl úspěšnější a to nebylo jenom 96., ale vlastně kdykoliv on byl a nebyl to hráč, který by měl nějaký velikánský úspěchy za svou jako hráčskou kariéru, ale byl to skvělý trenér a člověk, který věděl, co ve správný moment říct a prostě nám to sedělo a ta parta byla dobrá, samozřejmě ten tým taky některé věci si dělal podle sebe trošinku, ale on vždycky to dokázal skorigovat. To byl ten úspěch, to byl ten jeho úspěch, který on vždycky jako trenér měl. Já znám jako spoustu trenérů, který na mě působí šíleně sympaticky, jako je Šilhavý, Svědík, Lavička, bude jich strašně moc, a který vlastně slaví úspěchy. Trpišovský. A vždycky si doma kladu otázku, čím to je, že ten trenér má takový úspěch, že je jakoby přátelský k těm klukům. Teď třeba tady byl minule Milan Petržela a ptal jsem se, jestli s nima chodí Martin Svědík na pivo. On tvrdí, že ne, že tam prostě jako trenér vůbec nesmí, že si vykají, ale bude to asi tím přístupem toho trenéra k tomu manšaftu nebo k tomu hráči, jako ke každému osobně, nebo laskavost, nebo přísnost, co jako platí? Obecně. Ono se to asi obecně nedá jako pojmout, ale většinou tyhle ty jako sympatičtí, dobrosrdeční, k nímž patříš i ty, trenéři, si mám pocit, že slaví daleko větší úspěchy. No, nebývá to pravidlem a já říkám, to není otázka jenom hlavního trenéra, i když samozřejmě ten má hlavní slovo a rozhoduje většinou prostě v tom týmu, ale potřebuješ mít jako dobrý realizační tým, to znamená asistenty, doktory, fyzioterapeuty, protože když ta parta v tom realizačním týmu není, tak jako jsem přesvědčený o tom, že nebude ani v tom týmu. A o to je to lepší, vlastně ten trenér může tohleto určitý věci dát na starost třeba někomu jinému a musí být přesvědčený o tom, že ten člověk to udělá správně. A takhle já to mám taky víceméně nastavené. Vždycky jsem byl rád, že jsem si ten realizák mohl vybrat. A když třeba to tak nebylo, tak si třeba, když jsem byl nakladně jako šetřený mladý, tak jsem se snažil dohledávat ty lidi, kteří mi s tom budou moct pomoct. Mm-hmm. No? A měl jsem štěstí, že ve většině případů se mi to povedlo. Ale řekl bych, že to bylo
jako skoro všude, jo, za těch trenérů u reprezentací, že prostě to nebyl jenom hlavní trenér, ale i ty asistenti a ten v uvozovkách realizák, který to vytvářel. Měli jsme všude, jsme měli kuchaře, že jo, čili nejenom láska, ale i fotbal prochází žaludkem, takže oni to tak to je, že to potřebuje prostě se do sebe dobře zapadnout a prostě, aby ta pohodička, a ty třeba, když seš na mistrovství Evropy, seš měsíc, když to řeknu beženský, já v bublině, a ty ty potřebuješ nějaký takovýhle, řeknu, věci, který ti pomůžou trošku vyčistit hlavu, a tohle to ty lidi vždycky uměli. Úspěšný. A teď mě zajímají, co ty hráči. Jako, byl tady Jirka Hrdina, bavili jsme se o hokejové generaci a tak nějak, teda Jirka je expert, odborník, já ne, zkonstatoval, že ta situace je katastrofální, že to je prostě úplná hrůza, není kde brát v dnešním světě. My, když jsme byli mladí, že jsme tak zhruba stejně staří, tak to bylo naše jediné východisko, ten sport. Ale dneska ty děti, jako mám pocit, že k tomu moc netíhnou. Možná se mýlím, ale je kde brát? No, děti jsou pořád se rodí, ale samozřejmě to jejich, když to řeknu, sportovní nebo pohybová gramotnost je čím dál tím horší, jo? Protože si myslím, že ta doba je taková, že dřív rodiče dělali do 2 hodin a měli na ně čas a mohli je trošku formovat, dneska to tak není. Ta pracovní doba je rozdílná a myslím si, že i ta generace vlastně dětí vzešla z generace rodičů, kteří se narodili kolem toho 90. roku, kdy vlastně najednou ty možnosti byly úplně jiné než předtím. Čili řekl bych, že ta generace svobody 90. let najednou si mohla trošku dovolit, co chtěla, a do toho různý technologie, a to všechno má jako vliv i na tu výchovu potom těch svých vlastních dětí, kdy je nechávají bejt, ať si dělají, skoro bych řekl, co chtějí, no a oni toho moc pohybu nechtějí, takže oni si spíš sednou někam, lelkujou, jsou na počítači, telefony, a toho pohybu je hrozně málo. Já řekl bych, že prostě oni se nedokážou zabavit, a vidím to i v některých fázích, třeba my, když máme ty kluky, když jim dáte nějaký noty, když to řeknu v uvozovkách, řekne jim, pojďte, jdeme hrát hokejbal, florbal, fotbal, nohejbal, tak oni budou rádi. A samé to nenapadne. Když jsme byli a bavíme se o tom tady ve studiu, že vlastně se dokážeme postavit skoro ke všem věcem, ať už se týče volejbal, tenis. Ale ono to bylo i daný tím, že to prostě třeba si pamatuju volejbal, třeba jsme dělali ve škole. Jasně. Jo, kdy tam byl nějaký tělocvik, hrál se volejbal, basket. A dneska a dělal jsem i jako ve škole, nebo nedělal jsem ve škole, dělal jsem trenér na Kladně a měl jsme sportovní třídy. A vlastně, když byl ranní tělocvik, tak já jen třeba třetina dětí měla nějakou omluvenku, nebo že nemůže. No. A to je prostě tristní. Jo? Takže třeba jsem zkoušel, aby ta třetina, který tam teda byli, protože museli stejně do školy jít, tak aby dělali jako asistenty. Jasně, takže nahazovali třeba dětem míč, nebo pomáhali se žiníkou, nebo měli nějakou záchranu. No trošku třeba už v některých v tom dalším tréninku, tak už zase dva do toho tělocvíku šli. Ale řekl bych, že tohle to je taková jako častá věc, že prostě ty děti se nechtějí hýbat a můžete jim to říkat, jak chcete. Ale když jim to ukážete a pojď si zahrát a ono se jim něco povede, tak je to nastartuje. Mně se hrozně líbila třeba věc, když jsem čet nějaký článek v Americe, že vlastně na nějakých středních školách, tak vlastně oni si mohli vybrat ze 40 sportů, který by je mohli bavit. Což je super, no, že? Protože i když to řeknu trošku, třeba pupkatej kluk, tak může házet koulí, no, nebo diskem, a ono mu to půjde, protože bude silnější než ty ostatní. A to mě zaujalo. A oni udělají nějaký si jako testy, a dostanou do toho v uvozovkách známku, ale ono některý se chytnou a můžou v tom dál pokračovat. Když to my tam máme na 100 metrů, skok do dálky, skok z místa, no to nikoho nebude bavit. Dobrá, ale já se chci zeptat, máme talenty fotbalový? Máme. Máme. A ty budou vždycky. Budou. Ty budou vždycky a jako myslím si, že jako fotbal, to si myslím, že má zajímavý projekty, jsou tam regionální fotbalové akademie, co jsou 14-15 letý kluci a jsou na internátech. Je to už jako kvalita, která je vlastně formovaná do těch RFAček, do krajských
oblastí, kde vlastně ty kluci trénují třikrát denně, ale jsou i zaměření na to, aby měli nějakou regeneraci, dobrý stravování. A to je velice zajímavé, protože i tyhle ty věci, které jsou v nějakém režimu, to znamená pravidelná snídaně, pohyb, do toho je samozřejmě škola, ale potřebujete prostě i nějakou regeneraci, kompenzační cvičení v tomhle tom věku, kdy oni rostou, tak jsou výborní a myslím si, že i to znát potom, když přicházejí jako 16-17 letý do těch reprezentačních výběrů, že už ta kvalita jejich je, co se týče po technické stránce, daleko větší než třeba ty u těch kluků, který tam prošli třeba ty 3-4 roky naspátek. Zase na druhou stranu občas nám chybí to, že to není takový jakoby výkazní typy. Jo, že oni jako přijdou, že něco umějí, ale nekousnou se třeba i někdy přes bolest, že prostě potřebujeme zabrat, vyhrát, to oni už úplně v sobě nemají, ale není to úplně na špatné cestě a myslím si, že to bude v pořádku. Honzo, jak se díváš na celou tu situaci okolo fotbalu, která je teda, to je snad nekonečný příběh. Je to, kolik je to 20 let, kdy vlastně praskla ta první aféra, teďka praskla další aféra s Peltou, teďka praskla další aféra s Berbrem, teď zase lezou nějaký odposlechy s vedoucím prezidentské kanceláře, je to pořád dokola. To je nechutný, jako já si myslím, že jsme vyrostli, nebo naše generace k přístupu, jsme četli Foglarovky a snažili jsme se žít nějak jako fair play, nebo já to tak mám a ve svém okolí taky. A tohle je přesně úplně v obráceně. Štve tě to? No štve mi to, protože já jsem nezačal hrát fotbal kvůli tomu, abych slyšel to, co slýchávám, nebo to, co se děje mimo hřiště, i na hřišti často, a protože hru i nižší soutěž, nebo jsem je hrával, tak prostě ta situace je dneska už ve stádiu a zaplatila mu za to, že už snad jako to horší být nemůže a snad prostě ten fotbal prozře a budou tvrdý postihy a ty lidi si uvědomí, že prostě nemůžou tohleto dělat do nekonečna. Ale samozřejmě je to o těch lidech, který jsou dneska do toho zapojený, ale je to i v těch nižších patrech. A prostě já vidím, že čím dál tím víc ty lidi, kteří tohle třeba dělají i na těch nižších úrovních, že se za to vůbec nestydí, že tyhle tu korupci dělají. To je prostě až pro mě tristní. A můžete na to upozorňovat, jak chcete, nebo se o tom bavit. A prostě ty lidi to budou chtít dělat, dokavať prostě to, ty druhý řeknou, tak my to musíme udělat taky, aby jsme postoupili. A já říkám, ty vedik, my hrajeme okresní přebal. To jsem měl vždycky tuhle otázku, kam chcete postupovat. Kam se chcete dostávat, do okresní soutěží. Jo, budete nadávat, že pak vás budou řezat rozhodčí, proč to děláme. Prostě budeme hrát fotbal, tak aby prostě se rozhodlo na hřišti. Když já slyším prostě ty odposlechy a tam je to úplně strašný, když tam je nějaká věta, no přece se nedočkáme doby, kdy to budou rozhodovat hráči na hřišti, když se to dopadne. To je úplně hrozný a strašný. Jako já samozřejmě jsem na fotbalovém svazu, ty lidi jsem tam viděl a prostě když to řeknu, nic jsem v zásadě nedělal proti tomu, ano, abych to nějak ovlivnil, abych byl proti tomu. Jo, možná jsem sráb, může si o tom myslet každý, co chce, ale prostě dělá to fotbalové prostředí jako takový, zaplať pánu, že teda se to změnilo tím, že prostě kluci z Evoluce a dalších těch subjektů, kteří šli proti tomuhle tomu nefér fotbalu, tak se dostali do toho fóra fotbalového a hodně to ovlivnili. Vnímáš tu evoluci jako dobrý krok, správný? Myslím si, že jako hodně se v tom angažoval Vláďa Šmicer a že nebýt jeho, že se to možná tak daleko nedostalo, ale nějakým způsobem se to vyčistilo. Jako mít STBáky vlastně ve vedení jako celého svazu nebo asociace je prostě tristní. Já myslím, že to byl dobrý krok. Ne, tak jednoznačně. Jo. Já třeba jsem nebyl jako proti ním, nepodporoval jsem je v zásadě úplně, ale to nebylo daný tím, že bych nechtěl pomoct očistit fotbal.
Jo. Ty kluci měli odvahu, jak já říkám, já tu fotbalu neměl, ale teď jsem byl ještě ve funkci nějaký jakoby na fotbalovém svazu a dneska prostě díky nim se opravdu na té valné hromadě to změnilo. A vlastně já si myslím, že kdyby to dál pokračovalo, tak možná ani ty odposlechy nešly ven. Jo, a myslím si, že tomu fotbalu to hrozně pomohlo, ale teď se na to musí ještě dál jakoby napojovat a určitě to není jednoduchý ten fotbal očistit a nebude to jednoduchý, ale dá se to udělat, ale musí tomu pomoct všichni. Ty, kteří se pohybují samozřejmě na tom vrcholu, ale myslím si, že bude velice důležitý i ty, kteří jsou dole. Já tomu strašně držím palce, protože fotbal jako národ milujeme a mám strašně rád fotbal. Budu ti držet strašně moc palce, nejen tobě, ale celé reprezentaci do 21 let, Lvíčatům. Strašně se budu těšit na to, že se dostaneme na mistrovství Evropy. Tobě přeju krásný Vánoce, šťastný nový rok. Ať se ti daří, Honzo, a myslím si, že se v Křivoklátských lesích brzo potkáme. Budu se těšit a děkuji za pozvání a taky všem posluchačům hezký Vánoce, hlavně v klidu a ve zdraví, ať to... Ta doba se změní co nejdřív, ale jsme v pohodě. Dnešním hostem byl Jan Suchopárek.